Představy migrantů o Evropě jsou často přehnané. I to dnes v naší partii řekl ministr zahraničí Lubomír Zaorálek. Reagoval tak společně s Miroslavem Kalouskem i na situaci uprchlíků v Jihlavě, kterým se nemělo líbit ubytování, které tu dostali. Více Petra Doležalová. Očekávání migrantů komentovali oba politici právě v souvislosti s iráckými křesťany, kteří nedávno přijeli do Česka. Řešila se i otázka, zda jsou skutečně lidé, kteří v České republice dostanou azyl, dostatečně prověřeni. To bylo projednáváno na vládě, takže my jsme věděli, odkud ti petiční přicházejí, ale mně to nepřipadá zase, že to je něco tak mimořádného v současné Evropě. Já jsem teď se zabýval, nebo jsem se seznamoval s kauzou, která se odehrává ve Finsku, kam přišli tisíce Iráčanů a stovky teď hlásí, že odcházejí pryč, protože se jim ve Finsku nelíbí. Toto si myslím, že se ohlídat dá, ale ten příliv ilegální migrace, to si myslím, že je opravdu nedostatečné, ale myslím si, že to je nedostatečné i z technických důvodů. Podle posledních průzkumů nejsou Češi nakloněni uprchlíkům, kteří by tu měli získat azyl. Mají z nich spíše strach. To dokazují výsledky průzkumů agentur CVVM a STEM. Všichni lidi, kteří dostanou u nás azyl, jsou velmi, ale velmi prověřováni. Takže ti, kdo azyl dostanou, tak si troufám tvrdit, že jsou bezpeční, i když nemůžete vyloučit nějaké procento rizik. Podle Zaorálka mají uprchlíci o Evropě často přehnané představy. Podobné diskuze vyvolala právě naše reportáž z Jihlavského okrouhlíku, kde si iráčtí křesťané stěžují na ubytování, které jim bylo nabídnuto. My jsme jim jako Česká republika slíbili azyl a pohostinství. Myslím, že patří k naší tradici a kultuře, aby jsme jim ho poskytli, ovšem na standardech, které jsme schopni poskytnout. A pokud se to někomu, aniž bych chtěl vyrážet soud na tu reportáží, prostě říkám to obecně, pokud někomu ten standard nevyhovuje, tak ho tady prostě nikdo nedrží, tak zase odejde, on tady nemusí zůstat. Tady si myslím, že musí se zcela zásadně změnit i třeba systém informací. Jako nemá smysl, aby do Evropy přicházejí lidé, kteří třeba opouštějí Itálii a stěžují si na to, že je v Itálii příliš zima a proto odcházejí na sever. To prostě doložitelně jsou, to znamená, tady je vidět, že tady je poměrně dost velký chaos. Bylo by podle vás lepší podobné reportáže a podobnou vlastně pravdu nevysílat? Ne, v žádném případě. To nebyla kritika té reportáže, ani její pochvala. Já prostě jenom říkám, že když se na tohle podíváte, tak rozumného člověka napadne co? Jestli je to pravda, tak když se jim tady nelíbí, ať zase jdou. Teď je tady nikdo nedrží. O co jde? To není žádné riziko. Prostě se seberou a odejdou. Tím ta úvaha končí. Proč to zneužívá jak sluníčkářská, tak xenofobní strana k tomu, že tady vyvolává emoce a vášně. S tím, že by se mělo informovat i o negativních věcech v souvislosti s migrací, souhlasí i ministr zahraničí. Není možné zamlčovat například incidenty, které se děly v Německu a ve Švédsku. Musíte informovat, tady jste od toho a myslím si, že nic jiného vám nezbude. Hlavně nám by mělo jít o bezpečnost občanů. To znamená, že bychom měli i ukazovat v podstatě na negativa, která to sebou přijímá. Oba politici se shodli i na tom, že je důležité z hlediska bezpečnosti udržet i schengenský prostor. Neudržení společného prostoru by mělo pro Česko fatální následky. Petra Doležalová, Prima FTV.